Máš zítra závod a ty si chceš dát dnes volno? Nedělej to. I já jsem dříve myslel, že je potřeba před závodem odpočívat. Ale opak je pravdou. Je potřeba tělo připravit na to, že bude pracovat v zátěži. Pokud by si volil volno, tělu vyšleš signál, že se chystáš odpočívat a samotný závod by byl pro něj stresující. Proto jsem připravil tenhle trénink, abys tělo aktivoval na to, že bude pracovat v zátěži. Máme tu pátek a dnes vám představím rozjetí se před závodem. Na úvod klasika 20 minut na zahřátí organismu. Mezi těma 20 minutama si dám 4 20-vteřinové intervaly na 80% svého výkonu. Abych aktivoval nejenom nohy, ale i srdce. Tak pojďme na to. Mám po prvních 10 minutách rozjetí a dávám si první 20-vteřinový interval a 80% max. Opakuju ještě 3x. Samozřejmě dávám tam přestávku, většinou zhruba 2 minutky a pak zase 20 sekund a 80%. Blíží se druhý a jdu na to. Poslední interval a zbývají mi zhruba 4 minuty do dalšího bloku na vydýchání. Skončilo mě zahřátí a teď 4 minutky v tempu, to znamená v Z3. Ale chlapci se musí pustit. Blíží se konec 4-minutového intervalu v tempu. A máme 4 minuty vyjetí Z2
Takže zvolňuji a vydýchám se po intervalu. Tepy 155, takže nezapomeňte kontrolovat tep. Já jsem v ideálním stavu. Blíží se konec 4minutového větí. Tep se mi ustálil na 140. A Garmin mi dává znamení, že začíná další 10minutový interval v tempu. To znamená v Z3. Takže jdem na to. Zámek v Chropiní. Hou! Tak je sebevrach. Po 2 minutách kontroluju tep. Jsem na 152, takže jdu dobře. Pokud byste měli víc, tak je potřeba zvolnit. Tak jsem na konci 10minutového tempového intervalu. A teď mám 5 minut zase vyjetí do Z2. Tepy mám 151, takže za mě ideál. Já teda tenhle trénink jedu podle vatů, takže proto kontroluju po intervalu, jaký mám tep. Jestli tepy odpovídají vatům a vaty, teda tepy vatům. Musím říct, že podle čísel to je dneska dobrý. Ukázala radar, taky dobrý. Blíží se konec větí, tep mám 138, vaty 220 a za chviličku mi začne těžší část, 2minutový interval Z4, Z5, takže už mě to tu pípá a vítá. A pojďme a jedu. 32 tu. Dvě minuty. Potom bude minuta volná a znovu to opakuju. Thank you.
10. Tak. A teď minuta ze 2. Já se peřin. Deset. Zase dvě minuty. Ze čtyři, ze pět. Už se to blíží. A zase minuta na větí. Zase dva. Teď mám 162. 330 W to jde. Minutový větí. Po intervalu 20 minut Z2, vyšší Z2, to znamená kolem těch 140 pěti tepů u mě. U vás to je horní Z2. Celková délka tréninku dneska necelá hodinka. A na závěr vám ukážu něco z mého města Kroměříže. Teď jsme ve vodní ulici. Vyjíždíme se na velké náměstí. Po pravé straně to je Kroměřížský zámek, na levo bude radnice. Tak a ještě vám ukážu jednu věc. A to je místní kavárna s názvem Velo Café. Takže doporučuji kávička, domácí dezerty. A Kroměřížský zámek. Vypadá, že k nám přijeli kolotočáři. Tak já se s váma loučím.